Krásný den, je 29. září 2022 a přijeli ke mně tady ti malí zákazníci, samozřejmě, že přijeli s maminkou, přijeli se podívat na papouška, tady se s ním povykládat a přijeli si nakoupit a já vám ukážu, co si přijeli nakoupit. Maminka se schovává, ale je tam taky, to vyšlo. A já projdu obchodem. No, dneska tady byli až z Brna pro substrát, takže to video určitě zhlédnete. A já tady vyjdu ven a nakoukneme takhle přes okno. Já se to pokusím otevřít, ale nejde to. A odváží 6 substrátů a už se chystají na příští rok. Jo. Maminka nám to otevřela a šlo zase za svými dětmi. Takže vidíte ten náklad. Takže přijíždí pro substráty, chystají se na jaro. Protože jaro je tady co by dub a na jaře bude dobře. Uvidíte, bude dobře. Já tomu pevně věřím. Takže takový malinký krátký video o dalším zákazníku. Tak to je všechno. Přijeďte, rád vás uvidím. Můžeme si povykládat. Naložíte si substráty, hnojivo, nějaké věci, připravíte se na jaro. Takže já se těším v Boskovicích. Nashledanou.